Ahoj, vítejte u dalšího dílu. Dnes budeme pokračovat s další společností ze sektoru nemovitostí a bude to residential REIT, který se nazývá Essex Property Trust, ticker symbol ESS, a najdete ho na New Yorkské burze za aktuální cenu kolem 204 dolarů. Společnost má tržní kapitalizaci necelých 14 miliard dolarů a při této ceně dělá dividendový výnos 4%. S tím, že ročně vyplácí na jednu akci dividendu ve výši 8,3 dolarů. Když se potom podíváme na roční vývoj ceny akcie na tomto grafu, tak vidíme, že je minus 37% od loňského září. Tady se zase na jaře propadla, tak jako všechny akcie, trochu se tady zotavila, ale nyní teďka se pohybuje těsně nad 200 dolary. Když se potom podíváme na desetiletý vývoj, vidíme tam plus 84 za těch 10 let a tady ta současná cena byla naposledy, řekněme, v roce 2015. Takže propadla se teďka na nějaká pětiletá minima. Když to porovnáme s minulým videem, tam kde jsme koukali na Avalon Bay na desetiletý vývoj, jeho ceny akcie, tak tam ten růst byl trošičku pomalejší. Tam bylo za těch 10 let, myslím, nějakých 34%, tedy je to 84%, takže SX Property roste o něco více. Tady v popise společnosti se píše, že SX Property Trust je součástí indexu S&P 500. Je to vlastně Residential Read společnost, která funguje jako developer nějakých rezidenčních objektů a to hlavně na západním pobřeží USA. V současné době má Essex nějakých 247 komunit, 60 tisíc apartmánových domů nebo bytů, nevím jak to přesně tady přeložit, a dalších sedm domů je ve výstavbě. Dobrá, pojďme se tedy teďka přímo podívat na jejich webové stránky, máme tu rovno i odkaz www.essexapartmenthomes.com, klikneme a jsme tam. Tady v tom odkaze About Us o nás říkají, že jsou lídrem v poskytování apartmánů na západním pobřeží USA. Jsou to prostě plně funkční developeři, kteří také spravují ty nemovitosti a snaží se vytvářet hodnotu jak pro své zákazníky, tak i pro akcionáře. Společnost byla založena v roce 1971, 1994 vstoupili na burzu a loňský rok 2019 oslavili 25 let svého působení na veřejné burze. Ten business model je v podstatě úplně stejný, jako jsme na to koukali u toho Avalon Bay. Tady Essex prostě dělá to samé, on má nějaké portfolio nějakých nemovitostí s různými byty, apartmány a to prostě pronajímá dlouhodobě lidem, kteří tam chtějí bydlet. Rozdíl je tady v tom hlavně, že Essex je zaměřen jenom opravdu na to západní pobřeží USA, to znamená Jižní a Severní Kalifornie a dále stát Washington a Seattle a jeho metropolitní oblast. Jo, takže tady to vlastně vidíme na této mapce, máme tu rezidenční apartmány v Kalifornii, takže Los Angeles, Orange County, San Diego, Santa Barbara, Ventura, San Francisco Bay Area a také stát Washington a tam to je zase Seattle. Tady jsem si ze zajímavosti otevřel třeba tady ty Pacific Electric Lofts v Los Angeles. Podíváme se, jak to vypadá. Vypadá to fakt dobře. Podívejme na to. Takhle to všechno vypadá. Fakt pěkný, předpokládám, že to bude asi hodně drahý. Ale mají tady 360 stupňů Virtual Tour, tak se na to půjdeme podívat. Tady jsou nejprve společné prostory, takže takhle to vypadá dole v recepci přízemí lobby. Takhle potom je tam společný bazén pro všechny ty apartmány na střeše. Terasa. Velmi pěkné. Park pro psy. <laughs> Dobrý. Tady nějaké veřejné ohniště, nějaký venkovní grill. Dále nějaká společenská místnost s jakousi malou knihovnou, konferenční místnost dokonce, fitness centrum, moc velký teda není a pak nějaký klub pro společné aktivity, takže koukám nějaký kolečník tam je, bar dokonce, hm? nevypadá to špatně to předtím tedy byly ty společné prostory a teďka se zase podíváme do nějakého toho bytu v rámci té budovy, takže oni tu mají zase tyhle 3D modely, takže si tady klikneme na jeden, podíváme se jak to vypadá. Takže poměrně takováhle jednoduchá věc, prostě jedna místnost, nějaká koupelna se záchodem, postel a kuchyňský kout, jídelní kout, televize, a nevidíme, protože tam mají záclony. No a například v San Francisku mají takovýto pěkný věžák, jmenuje se to 500 Folsom. No a ten je samozřejmě plný všech těch jejich bytových apartmánů, takže kdo tam chce bydlet, samozřejmě může si to pronajmout, pokud mu vyhovuje takovýto styl bydlení, prostě ve vysoké budově uprostřed velkoměsta mezi mrakodrapy. Tak to potom vypadá plánek jednoho z bytů v tom věžáku, konkrétně tohle je dvouložnicový byt, bohužel nemají tu ten 3D model. Cena za pronájem takovéhoto bydlení potom začíná na 6500 dolarech, to je teda pořádná šupa, ale musí se počítat s tím, že je to prostě San Francisco, jedno z nejdražších míst k bydlení vůbec v USA a také je to v centru v mrakodrapu ve věžáku. Ten typ podnikání tady toho Essexu je úplně stejný, jako to bylo v tom minulém videu s Avalon Bay, jenom s tím rozdílem, že ten Essex se opravdu speciálně zaměřuje na to západní pobřeží USA a to hlavně na ty nejdražší lokality, takže San Francisco, Los Angeles, Seattle a podobně. Nakonec si ještě ukážeme, kdy najdeme sekci pro investory, takže tady nahoře Investors, klikneme si na odkaz. A tady zase veškeré podstatné důležité informace, které jako investoři do akcí této společnosti potřebujeme vidět. To znamená věci jako třeba dividenda nebo účetní výkazy, konferenční hovory a spousta dalšího. K webovým stránkám Essexu by to bylo všechno, asi už tam není třeba co více rozebírat. Vrátíme se zpět na Seeking Alpha a podíváme se na nějaká ta čísla. Půjdeme tedy na Financials a začneme s Income Statementem zase jedná se o společnost, takže nás bude zajímat hlavně položka FFO neboli Funds from Operations. Když se podíváme potom na graf za posledních pět let, vidíme, že nám pěkně meziročně roste, tady to bylo 650 milionů dolarů, potom to bylo 800 milionů dolarů a za rok 2019 936 milionů dolarů. Výplatní poměr dividendy vůči FFO se drží od 60%, takže to je super. Tady za tyhle dva roky se to nezobrazuje, nevím proč, ale to nás asi už nezajímá, protože už je to hodně dávno. Pokud nás zajímá zadlužení společnosti, najdeme to v záložce Balance Sheet. Tady potom na řádku Total Debt, celkový dluh dlouhodobý, takže vidíme, že je to kolem nějakých necelých 6 miliard. I když poslední záznam nám tady říká, že je to 6%. Celých 3 miliardy dolarů. Když se potom vrátíme zpět na income statement, na řádek EBITDA, zisk před zdaněním úroky, odpisy amortizací, který je tady 1,1 miliardy dolarů a půjdeme zase na ten dlouhodobý dluh, který je 6,3 miliardy dolarů, když to vydělíme, tak při těch současných ziscích, které ta společnost má, by byla schopna ten dluh splatit za nějakých, řekněme, 6 let necelých. No a když si budeme chtít zjistit, kolik je volné hotovosti na jednu akci, což nás bude zajímat, hlavně když budeme zjišťovat, zda je vyplácená dividenda pokryta z volného cash flow, tak budeme potřebovat jít zpět na income statement. Tady v řádku funds available for distribution si vezmeme poslední hodnotu, což je 936 milionů. Vydělíme to celkovým počtem akcí, v balance sheetu najdeme total common shares outstanding, poslední záznam 65 milionů. Ty čísla vydělíme a zjistíme, že volná hotovost na jednu akci je zhruba 14 dolarů. Přejdeme na založku dividendy a vidíme, že z těch 14 dolarů je dividenda vyplácená ve výši 8 dolarů, to znamená, že je krásně bez problému pokryta z volného cashflow a ten výplatní poměr tady 64% tomu odpovídá. Essex nám již 26 let v kuse bez přestávky pravidelně zvyšuje roční dividendu. A za posledních 5 let je ten průměrný roční přírůstek dividendy kolem 8%. 8,8% abych byl přesnější. Tak to potom vypadá graf dividendové historie až od jejího vstupu na burzu v roce 1994. No a ta dividenda se pravidelně meziročně zvyšuje. Někdy to bylo pomalejší, jako třeba v těchto letech. Nebo během krize v roce 2008-2009 to zvýšení bylo o pouhý jeden cent, ale zase naopak musíme uznat, že společnost dividendu nesnížila, naopak ji zachovala. No a od té doby, později od roku 2012, už tu dividendu zvyšuje o něco více meziročně. Takže velice pěkná historie. Kdo má v portfoliu dlouhodobě tuto společnost, určitě mu vydělala hodně peněz. A zase podobně jako u Avalon Bay, tak i zde u Essexu, když se podíváme na graf dividendového výnosu, dividend yield za posledních 10-9 let, tak vidíme, že většinou času se ty akcie prodávaly s dividendovým výnosem kolem 2,5 maximálně kolem 3 málo kdy to šlo výše. Až teprve teď, díky tomu propadu na jaře, se nám to dostalo k těm 4 Což vidíte, že za tu dlouhodobou historii se tam ještě ani ten dividendový výnos nedostal. Takže je tu docela dobrá šance nakoupit ty akcie teďka a zajistit si ten 4% dividendový výnos. Tady v té zprávě se píše, že za měsíc květen měl Essex celkem 4 až 5 nezaplacených nájmů. To znamená, že úspěšnost vybíraných nájmů tedy byla nějakých 96 95%, což je hodně dobré na to, že tam byla ta krize s tou čínskou chřipkou. A zase vidíte, že je to docela odolný biznis vůči tady tomu celému marazmu. Tady zase máme tabulku těch třech rezidenčních rýtů Avalon Bay Communities, Equity Residential a dnes Essex Property Trust od Narit, ale myslím, že nemá cenu ty čísla rozebírat, protože oni jsou všechny velmi stejná a v podstatě tady není nikdo z nich z těch tří, kdo by nějakým způsobem v něčem vyčníval. Ať pozitivně, tak negativně. Já myslím, že by to bylo všechno, pojďme to tedy nějak uzavřít. Jde tedy o jednoduchý business model rezidenčního rýtu, který pronajímá apartmánové byty. Na první pohled ten hlavní rozdíl mezi třeba Avalon Bay a tady zmíněným Essexem je v tom, že Avalon Bay je diverzifikovanější v rámci USA, když to ten Essex Property Trust ten se vyloženě opravdu zaměřuje na to západní pobřeží Los Angeles, San Francisco, Seattle. Essex má také o něco málo lepší dividendovou historii, v tom rozdílu, že tu dividendu meziročně zvyšuje o něco více. U toho Avalon Bay to bylo nějakých 5,5%, tady je to nějakých 8,8%. Z těch dvou mi přijde jako lepší investice možná ten Essex Property Trust, ale to je jenom ochlub díky tomu, že tu dividendu meziročně zvyšuje o něco více. Dobrá, myslím, že to můžeme takhle ukončit pro dnešek. Ještě nám tam zbývá ten equity residential, takže se na něj podíváme někdy příště. Já vám tedy děkuji za pozornost, dejte like, subscribe, pošlete video kamarádům a uvidíme se u dalšího dílu. Čau! Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.